Češi jsou nejplešatější národ na světě. První evropská solární věž bude vyrábět palivo pro výrobu cementu, objev nejvíce magnetické hvězdy ve známém vesmíru. A po 60 letech byl oficiálně ukončen provoz observatoře Aresibo. Zdravím vás! Vítejte u dnešního typu týdenního informačního přehledu. Jedná se o pozitivní zprávy, ve kterých si projdeme ty nejzajímavější události ze světa, ať už jde o medicínu, robotiku, vesmír nebo třeba o přírodu. Jdeme na to! Internetová stránka Web World Population Review publikuje nejrůznější statistiky týkající se celosvětové populace. Podle nové studie nyní ukazuje i žebříček zemí s nejvyšším podílem mužů s vypadanými či vypadávajícími vlasy. České republiky se to pak týká proto, že jsme skončili na první příčce. Seznam byl vytvořen na základě dat z Vantage Hair Clinic, která poskytla data pro žebříček 21 nejplešatějších zemí světa. Tendenci ztrácet vlasy rychleji přitom mají především obyvatelé běložských skupin. Důvodů je pak několik. Jedním z nich je určitě genetická výbava, následně stav vlasů ovlivňuje i strava. Všeobecně se přitom má za to, že česká kuchyně je bohatá na polévky, omáčky, masitá jídla a také pivo. Problém je však v nedostatku vitaminů a minerálů, které tělo potřebuje pro správnou funkci, včetně růstu vlasů. Na prvním místě jsme tak my, následování Španělskem, třetí místo zaujímá Německo. Rozdíl je pak minimální, nejde ani tak o to, kdo je první, ale že všechny tyto národy dosahují vysokých procent. Oproti tomu lidé z azijských zemí se nacházejí na konci žebříčku, patří tam lidé z Číny, Japonska nebo třeba Větnamu. U mužů je přitom vypadávání většinou způsobeno hormonálními vlivy a genetikou. Pravděpodobnost plešatění pak roste s věkem, podle statistik tak bude mít 85% mužů do 50 let výrazně prořídlé vlasy. Čtvrtina mužů pak začíná plašetět ještě před 21. rokem. Vědci ale dodávají, že vypadávání může zpomalit dostatek vitamínu B12 a D, biotin, rybovlavin či železo. Cementárny v blízké budoucnosti by mohly používat palivo, aniž by k jeho výrobě bylo zapotřebí spalování fosilních paliv. V typu číslo 280 jsem před rokem hovořil o testovacím zařízení o výkonu 5 kW. To bylo přitom umístěno na střeše Švýcarského technologického institutu ETH Zurich. No a nyní tato technologie přešla od malého testovacího zařízení do velkovýrobního testování. Tato technologie solární věže jako zdroj využívá no, solární energii. Sluneční paprsky jsou tedy zachytávány a směrovány do koncentrovaného proudu na přijímač pomocí zrcadel. Ten následně využívá teplo ze slunce, které je vedeno do chemického reaktoru. Tam dochází k výrobě synplynu, směs tvořená oxidem uhelnatým a vodíkem. Z plynu se následně vytváří kapalné palivo, které je možné využívat pro náročné provozy, například zrovna cementárny. Za projektem stojí švýcarská společnost Synhelion. Palivo je určeno pro závod na výrobu cementu nedaleko španělského Madridu. Výroba paliva navíc probíhá 24 hodin denně. Přebytečné teplo je totiž ukládáno do tepelných zásobníků, takže výroba může fungovat i v noci. Tato společnost však již nyní pokukuje po dalším odvětví, kde by se mohla prosadit. Již nyní dostala finanční podporu od vlád USA či Německa na další výzkum. Dalším projektem by tak mělo být zařízení, které využije podobného principu, výsledkem by ale tentokrát mělo být letecké palivo kerosin. Toto zařízení by mělo být zprovozněno ještě tento rok a jejich prvním zákazníkem by se měly stát aerolinky Swiss. Hvězda HD 45166 je lidstvu známá více než 100 let. Věci však nyní zjistili, že jde také o rekordmana, co se magnetického poletíče. Správně jde o dvojhvězdu, jednou z nich je pak netradiční Wolfrajetová hvězda. Jde o velice hmotný a horký druh hvězd, který má velice krátký životní cyklus jen několik milionů let. Během svého krátkého života vyvrhuje obrovské množství hmoty, přičemž jejich smrt provází dramatická exploze supernovy. Tato konkrétní je od nás vzdálena asi 3000 světelných let a vymyká se i v rámci své kategorie. Vyvrhuje totiž ještě více hmoty, než je obvyklé, Věci z Nizozemské univerzity of Amsterdam zjistili, že tato hvězda má silné magnetické pole, dosahující 4,3 Tesla. Oproti tomu třeba takové slunce má sílu asi 0,4 Tesla, země pak pouhých 500 tisícin Tesla. 4,3 Tesla tak z ní dělá nejvíce magnetickou nám známou hvězdu. Pozorování také odhalilo, že je hvězda lehčí než se myslelo, váží jako dvě slunce. Věci nevědí, kde tato konkrétní hvězda vzala takovou magnetickou sílu. Hádají ale, že by mohla vzniknout třeba srážkou dvou menších hvězd. Po její smrti, co odhalí obal a zůstane jen obnažené jádro, se pak stane nesmírně silným magnetarem. Jak se totiž hvězda zmenší, zhustí se dosavadní magnetické pole do velice malého prostoru. Věci odhadují, že takto vzniklý magnetar pak bude mít magnetické pole o neuvěřitelné síle 10 miliard tesla. Rusko se pokusilo o návrat na Měsíc za pomocí sondy Luna 25. Jednalo se o první takový projekt po téměř 50 letech, který měl za cíl zkoumat jižní pol a pátrat například po vodě. Tento let tak navazoval na lunární misi tehdy ještě Sovětského svazu Luna 24, která roku 1976 přistála na Měsíci, odebrala vzorky a vrátila se zpět na Zemi. Sonda Luna 25 startovala z kosmodromu Vostočný na raketě Soyuz 2.1b. Z důvodu ruské invaze však od projektu odstoupila i Evropská kosmická agentura, takže nějaké evropské přístroje chyběly, některé prý byly narychlo nahrazeny. Mise však skončila poté, co se modul vymkl kontrole a sonda narazila do lunárního povrchu. Jaká byla příčina, není jasné, více se možná dozvíme až po vyšetřování, které bude probíhat několik týdnů. Sovětskému svazu se přitom jako vůbec prvnímu podařilo přistát na měsíci v rámci mise Luna 9 a to roku 1966 měsíc se přitom stává zajímavý i pro další vesmírné agentury například indická sonda chandrayaan 3 už je na jeho oběžné dráze a v blízké době se také bude pokoušet o přistání čína zase na lunárním povrchu přistála roku 2013 a následně i v letech 2019 a 2020 a máme tu poslední zprávu 1. listopadu roku 1963 byla do provozu uvedena observatoř Arecibo, nacházející se na ostrově v Portoriku. Letos by tak uplynulo celkem 60 let, co bylo toto unikátní zařízení využíváno věci a odborníky z celého světa. Světově známou se stala díky svému obřímu radioteleskopu, které lákalo jak turisty, tak i třeba filmaře. Přístroj byl přitom až do roku 2016 se svým průměrem 305 metrů, největším jednoaparátovým radioteleskopem na světě. Překonalo ho až zařízení FEST s průměrem 500 metrů postavené v Číně. Observatoř Arecibo byla umístěna v kráteru vyhaslé sopky. Reflektor antény byl postaven na pevno, tedy nebylo možné zaměřovat konkrétní části oblohy. Využívalo se pouze pohybu rotace planety. Anténa přijímací signály a další přístroje byly umístěny na plošině, která vysela 150 metrů nad reflektorem díky třem betonovým sloupům. Zařízení bylo i několikrát poničeno. Roku 2017 s hurikánem Maria, roku 2020 zase nosná konstrukce plošiny způsobila poškození reflektorů. 1. prosince 2020 pak došlo ke zřícení celé plošiny na reflektor a celkové zničení přístroje. Během svého provozu se observatoři podařilo dosáhnout mnoha úspěchů. Mezi ně patří například zjištění, že záhadné signály nepatří bílým trpaslíkům, ale jde o pulzary. V rámci sluneční soustavy zase přispěla k přesnému určení délky rotace Merkuru, zmapování povrchu Venuše nebo třeba nálesledu na místě, kdo ho nikdo nečekal, na Merkuru, na planetě nejblíže Slunci. Šlo o krátery na pólech, kam nikdy nedopadá světlo. Observatoř pak dále mapovala asteroidy nebo například roku 1974 vyslala do vesmíru zprávu případným mimozemským civilizacím. Pokud vás toto téma zajímá, můžete se kouknout na mé video zvané První zpráva lidstva pro jiné civilizace, kde se o ní dozvíte více. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak to máte možnost dokázat. Jednoduše dejte sem odběr, like, komentář, něco mi tam pěkného napište, a nebo tohle video můžete sdílnout, nebo se mrkněte do popisku, jsou tam další zajímavé odkazy. Tak tohle bude všechno. Já jsem Parky a těším se na vás zase u dalšího videa. Ciao.